Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak můžete mít na vašem telefonu YouTube bez reklam a získat také spoustu dalších výhod, jako je přehrávání na zamčené obrazovce a stahování videí přímo z YouTube. Pokud používáte pravidelně YouTube, určitě jste si všimli, že reklam na YouTube poslední dobou přibývá a před některým videí se vám zobrazí až 3 reklamy. Je zde ovšem jedna možnost, co můžete udělat proto, abyste před žádným videem ani v průběhu těchto videí reklamy neměli a mohli si i YouTube přehrávat na uzamčené obrazovce. Když na našem YouTube v pravém horním rohu klikneme na ikonku našeho profilu, zobrazí se nám podmenu a zde můžete vidět možnost pořiďte si YouTube Premium. Tuto možnost nyní rozklikneme. YouTube Premium je placená služba právě proto, abyste mohli sledovat videa bez reklam a ničím jste nebyli přerušováni. Samozřejmě, co je nevýhoda, že YouTube Premium stojí 180 Kč měsíčně, ale ze všech služeb, které si platím, YouTube Premium bych 100% nezrušil, protože to využívám ze všeho nejvíc. A velkou výhodou pro vás je i to, že si YouTube Premium můžete na jeden měsíc vyzkoušet zdarma a poté se rozhodnout, jestli ho chcete používat nebo ne. YouTube Premium také nabízí různé balíčky použití. Tím základním je osobní použití. Co už začíná být zajímavý, je šestičlenná rodina. Takže stačí, když se jenom se svýma rodičema, případně sourozencema domluvíte, zaplatíte si tento zvýhodněný balíček a v tu chvilku vás YouTube Premium za jednoho člena vyjde na 45 Kč, což je opravdu malá cena za to, že YouTube můžete bez problému sledovat bez reklam. Pokud byste si teda YouTube Premium chtěli vyzkoušet, klikněte na modré tlačítko Vyzkoušet. Nyní musíte zadat způsob platby, kterým byste za YouTube Premium platili. Nebojte se nic, toto můžete zrušit ještě před skončením měsíce, který máte zdarma, takže nic nezaplatíte. Poté, co jste si vybrali a zadali způsob platby, je vám zobrazený plán placení. Můžete zde vidět, že na 28 dní budeme mít YouTube Premium zdarma a naše první platba proběhne až v tomto datu. Jak jsem říkal, YouTube Premium můžete v průběhu těchto 28 dnů zrušit. Samotný YouTube Premium vám zůstane po celou dobu těchto 28 dnů, ale vy nezaplatíte žádný měsíční poplatky. Pokud jsme si tedy tímto jistí, klikneme na zelené tlačítko Přihlásit k odběru. A po malé chvilce je vše hotovo a vaše YouTube Premium bylo aktivováno. Pokud byste náhodou nevěděli, jak YouTube Premium zrušit, koukněte se do popisku videa, dávám tam odkaz na video, kde toto celé společně uděláme. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.